Pokud potřebujete rychle nahrát dění na obrazovce neboli vytvořit takzvaný screencast a nechcete si nic instalovat, tak můžete použít třeba online aplikaci, kterou najdete na adrese control.v.tv. Další věc, kterou můžete využít a kterou už máte nejspíš v počítači, tak je vestavěná funkce v PowerPointu. PowerPointu, když kliknete na vložení, tak máte možnost nahrávat obrazovku. Můžete si třeba nahrát jenom část té obrazovky, nějaký výřez, nebo celou obrazovku. Detailní informace najdete v komentářích pod tímto videem. Já sám vám mohu s čistým svědomím doporučit aplikaci Screencast-O-Matic, která funguje ve Windows a která funguje i na Macu. A i v té verzi zdarma můžete velice rychle a snadno vytvořit screencasty, které pak jde třeba rovnou publikovat na YouTube. Já používám placenou verzi, ale ta verze zdarma vám nejspíš bude stačit. Můžete také vyzkoušet třeba aplikaci Loom, která rovněž podporuje i další operační systémy. Pod videem najdete další zajímavé odkazy, kde si můžete třeba přečíst i to, jak použít vestavěnou funkci ve Windows pomocí klávesové zkratky Windows G. Ne vždycky to funguje, ne vždy je to úplně ideální, ale jako takové nouzové řešení to postačí. No a také jsou tam odkazy na nějaké další softwary.